Kučera, pracuji pro firmu Tripomatic a rád bych vám tady představil náš projekt, kdy budeme vlastně renderovací infrastrukturu vlastní mapy. Tak, celý ten projekt stojí na datech z OpenStreetMap, takže úplně ve stručnosti přesně OpenStreetMap. Není to mapa, je to databáze prostorových dat, distribuovaná a vytvářená na základě licence Creative Commons. Přibližně před rokem tam přibyl ID editor, což je takové elegantní webové rozhraní, které umožňuje ta data vlastně hrozně rychle vytvářet a editovat. A pomohlo to k růstu komunity editorů OpenStreetMap, která v současnosti podle jejich informací čítá více než 1 000 000 lidí. Česká republika si tam stojí velmi dobře, zrovna druhý týden vyšla nějaká studie. Oxford Internet Institute publikoval studii, podle které Česká republika je na 5. místě pokrytí s nějakými 500 vertexy na čtvereční kilometr. Na prvním místě bylo tuším Holandsko, následoval Belgie, Francie a tak dále. A kromě Tripomaticu teda OpenStreetMap ve svých mapách využívá například Mapbox a jeho prostřednictví pak Foursquare, Pinterest, Evernote, spousta dalších aplikací, to je jenom tak stručný přehled. Tady je ten ID editor, o kterém jsem mluvil. To je zrovna budova, na které se nacházíme pravděpodobně, takže vidíte, že tam člověk zakreslí v podstatě polygon, linii, cokoliv a hned se mu vlevo objeví tabulka, do které může snadno doplňovat další informace. Všechno to funguje v rámci webového prohlížeče, není třeba nic instalovat, nic složitého předtím podnikat, takže to tu editaci OpenStreetMap maximálně usnadňuje. A se dostanu k Tripomaticu, je to teda turistická aplikace, která vám umožní vytvořit si itinerář, pokud jdete někam na prázdniny, na výlet, naplánujete si tam svůj program v rámci webového rozhraní nebo v rámci webové aplikace. Všechno se to automaticky synchronizuje, takže to, co máte na webu, máte okamžitě i v mobilu, na iPadu, kdekoliv. Pokud jde o čísla, tak my máme momentálně asi 10 000 stažení měsíčně a lidi si u nás naplánují přibližně 300 000 výletů. Největší uživatelská základna asi Amerika, Rusko, Evropa, Česká republika, taky samozřejmě pár procent. A proč to dneska sem? Rozhodli jsme se vytvořit si vlastní mapovou infrastrukturu, protože původně jsme používali Google mapy, případně jiné nativní mapy od Apple. A ty nám nevyhovovaly z několika důvodů, jednak jsme neměli kontrolu nad tím, co se v těch mapách zobrazuje, takže kromě našich vlastních dát se tam zobrazovala ta jejich polika, všechno to, co tam Google mapy mají, takže takový myšmaš. A mimo to chceme ty mapy nabízet k offline použití, což samozřejmě z Google mapy není jednoduché, takže původně jsme začali dát vlastní dlaždice, které si uživatelé stáhli a pokládali je přes tu online mapu. A postupně jsme dospěli k tomu, co bude nejjednodušší nebo nejelegantnější to všechno sjednotit, aby jsme to mapy měli zkrátka stejné. Takže jsme se pustili do toho budování infrastruktury. Tady to je naše webová aplikace, kterou jsme představovali teď nově asi před 14 dny. A potom, co si vytvoříte nějaký ten výlet, tak se vám objeví seznam všech zajímavostí z naší databáze, které k té dané lokalitě máme. A případně si tam můžete doplnit cokoliv vlastního, tam přes to tlačítko Custom Place nahoře. Mimo to můžete zabukovat hotel, zabukovat si lístky do divadla nebo na nějakou atrakci, nově i třeba zabukovat auto a tak dále. Tak, ta mapová infrastruktura v našem podání teda se skládá z těchto segmentů. Z začátku jsou to samozřejmě data v té surové podobě, v jaké je možno získat je z OpenStreetMap, potom je určitými importy překlápíme do databáze, pak následuje vizualizace těch dat, renderování, distribuce tlaždic na servery a na závěr je to samozřejmě to zobrazení v těch aplikacích webových i mobilních. Pokud jde o data, tak jak jsem říkal, OpenStreetMap stojí na licenci Creative Commons, tudíž ta data můžete volně využívat, nakládat s nimi, jak uznáte za vhodné. Pouze třeba tam uvést, kde ta data pochází. Možností stažení je spousta, můžete stahovat přímo ze stránek OpenStreetMap nebo využít plugin do Pegasu, vybrat si území, stáhnout si pro zadané území data, která chcete. A z našeho pohledu nejjednodušší jsou exporty, které se dají stáhnout z několika webových stránek. Mám tady uvedené ty adresy
buď to může být shapefile, potom nějaký XML, anebo PDF formát, který používáme my, to je taky formát XML souboru. A ta data jsou pravidelně aktualizována, takže pokud půjdete na kterékoliv z těch strany, které tady uvádí, tak byste měli získat data, která jsou maximálně dva dny stará. Pro celou planetu, případně si můžete vybrat region, který vás konkrétně zajímá. My teda importujeme celou tu planetu a používáme k tomu databázi PostGIS. A při tom importu musíme vždycky brát v potaz různé aspekty. Vždycky jako stojí proti sobě rychlost toho samotného importu, potom rychlost renderování, které nám ta databáze v té formě, v jaké si neimportujeme, umožňuje. Pak je tam možnost updateů, protože samozřejmě ta data chceme udělat aktuální a některé typy importů neumožňují jednoduchý update, takže musíte tu planetu importovat celou znova, což je komplikace v každém případě. Pak rozhodně je tam důležitý aspekt velikost té databáze, protože podle různých typů importů se ta velikost liší, mám to tam i dole napsáno. Pokud použijete SHP, Tupac, SQL, tak momentálně se dostáváte na nějakých 320 GB. Oproti tomu Impulse 3 má 140 GB a neimportujete ji za 3 hodiny oproti dvěma dnům, které trvá ten první import. A další věc, kterou taky bereme v potaz, jsou potřebná data. To znamená, že pokud použijete Impulse 3, tak tam už je struktura té databáze daná a ten obsah taky. Ten první import umožňuje naimportovat si celou tu planetu se vším všudy, takže pak do budoucna můžete si třeba vybírat další prvky, které v té mapě chcete zobrazit a už je v té databázi máte. No, je samozřejmě potřeba tu databázi správně nakonfigurovat, aby ten import probíhal co nejrychleji a to je jeden z hlavních kamenů úrazů, kterými se potýkáme, nebo jsme se potýkali, takže z různých internetových fór a různých návodů a tak jsme dali informace, jak si tu databázi nastavit, aby nám to běželo rychle a zároveň jsme tam neimportovali zbytečné věci, na kolika jádrech to má všechno běžet, jak vytvářet nějaké ty prostorové klastry. Pracujeme na tom několik měsíců, takže všechny tyhle informace jsme postupně dávali dohromady a momentálně jsme na tom importu, který během 3 hodin naimportuje kompletně celou planetu se vším všude, co tam potřebujete a můžete vytvářet mapu pro jakékoliv místo na země kouli. Máme k tomu ten Impulse 3 jsme vzali tak, jak byl na GitHubu a ještě se ho trochu upravili, takže tam dáváme nějaká data, která oproti tomu defaultnímu importu využíváme v našich aplikacích, ale v principu se to příliš neliší. Takhle pána importovaná práva, to jsou linie, takže tam je všechno pohromadě, jsou tam komunikace, je tam vlastně veškeré liniové prvky, pokud si naimportujete databáze OpenStreetMap, tak bez dalších vizualizačních postupů. Ta databáze vypadá takhle, tady je to tabulka. Je to, jak jsem říkal, tohle je OSM to PGSQL, takže tam importuju úplně všechno, vidíte, že spousta těch prvků tam má nulové hodnoty. Třeba ten Impulse pracuje tak, že skutečně máme jenom prvky, které už mají přiřazenou hodnotu a může v té mapě zobrazit. Zároveň tam netáhám žádné zbytečné atributy, takže to tu velikost databáze redukuje. Tak, dostáváme se k renderování. My teda používáme dlažicovou technologii a dlažice v tomhle případě může znamenat PNG obrázek anebo embedded soubor. Ten embedded soubor je v podstatě taková vyspělá databáze malá, které jsou zakodovány všechny ty dlažice, které se vygenerují, takže to velmi usnadňuje práci s těmi daty, pokud je potřebu někam přesouvat nebo se nějak dotazovat, tak je to mnohem jednodušší, než když mám na serveru miliony nebo desítky milionů PNGček. A ten embedder má strukturu, kde je vlastně popsána na surovince té dlaždice plus v nějakém binárním formátu, je tam i ten obraz. Dál teda jsou tady nástroje mapník a timer, ty oba dva slouží, nebo timer je mapník je součástí terminu a slouží v podstatě k tomu převodu té databáze do těch obrazových dat, takže mapník mi renderuje ten obraz a používají se tam, pokud
třeba znáte map server, tak alternativa map file, z map serveru je tady ten mapník, který jsem dal případně, tak to CSS, to jsou ty starší typy, který vlastně definujete, které prvky chcete v té mapě vykreslit, v různých zoomech, jak mají ty trošky vypadat, barvy, fonty, ikony a podobně. Tady je ukázka, tohle je toho karto CSS, je to velice přehledný, takhle to vypadá v rámci toho tablu, v rámci toho editoru, takže se s ním skvěle pracuje, vidíte, že ani třeba podle počtu řádků to není nějaký extrémně dlouhý skript. A proti tomu teda ten mapník, tam je to něčem jiným, ale naštěstí je možnost tablu to XML exportovat víceméně automaticky, takže to nám pak usnadňuje práci. Tohle je aktuální verze naší mapy. Jak jsem říkal, tak my ještě pořád na tom projektu pracujeme. V současné době to funguje tak, že máme pokryté vlastně ty destinace, které nabízíme v aplikacích, tak máme pokryté vlastními tlačicemi. A ty tlačice leží teda někde na serveru, zároveň možno stáhnout je jako offline balík. A tlačice, které nemáme vygenerované, tak tam funguje taky fallback, kdy je bereme z MapQuestu, takže ta mapa v určitém momentě se vám prostě změní. Je tam přechod mezi našimi tlačicemi a tlačicemi MapQuestu a momentálně pracujeme na tom, abychom dokázali prostě renderovat celou země kouli na základě požadavků a ta mapa byla jednotná, takže tohle je ten aktuální styl. A takhle vypadá právě našich aplikací. Jinak je možno teda při tom vytváření tlačic aplikovat několik různých přístupů, můžete vyexportovat velký embeddel pro nějaké město, pak to přehnat přes nějaký prostě obrazový procesor, který vám třeba zredukuje množství barev, tím pádem sníží velikost toho PNGčka a pak už to PNGčko vzít a rovnou ho poslat na server, anebo slepit zpět do toho embeddelu, což samozřejmě usnadní tu práci s těmi soubory, jak jsem říkal. Tohle je teda generováno dopředu a ukládáme to na server. Z jednoduchého výpočtu zjistíte, že celý svět by znamenal vygenerovat 4 na 18 tlačic, což z hlavy spočítám, ale rozhodně je to obrovské číslo, takže takhle to nejde dělat. Podle některých výpočtů MacBooksů by to trvalo asi rok a čtvrt. To je nesmysl. Takže je tam ještě možnost vygenerovat třeba ta města, která jsou hodně exponovaná, tam nám chodí hodně uživatelů. A ten zbytek generovat on má, jak jsem říkal, k čemu už teda teď se snažíme dospět a používáme k tomu takový server, který se jmenuje Tarstage. A pokud už nám tu tlačici jednou vrátí, tak ji ukládáme do cache, aby prostě nebylo třeba i další den generovat znovu. Takže tímhle s tím tomu serveru se snažíme ulehčit. Pak je tam ještě možnost ty tlačice lepit, to znamená, že se vygeneruje několik embeddelů, třeba provozstvo, land use, komunikace, popisky a podobně. A pomocí nějakého PHP skriptu potom ty embeddely lepit dohromady a vracet ta PNGčka. Což je výhodný z toho důvodu, že embeddel v podstatě zabraňuje redundanci těch dat, takže pokud máme nějakou tlačici, která se v té mapě opakuje, typicky třeba oceán, který je prostě modrý, nic dalšího na něm není, tak embeddel v podstatě vygeneruje jednu tlačici a pak mi pro kterýkoliv místo v oceánu bude neustále vracet dál, takže nemusím mít stovky milionů tlačic pro oceán, ale stačí mi jediná. Tohle s tou technologií je možno srazit počet tlačic na řádově několik procent, oproti tomu, co bychom museli mít, pokud bychom měli to první místo na zemi, PNGčku. No a čtvrtý přístup je kombinace toho prvního, druhého a třetího, takže my teď momentálně pracujeme na tom, abychom uměli lepit tlačice z embeddelu a to, co nemáme, tak doplňovali přes ten Tarstage. Jinak dál ještě ty tlačice distribujeme přes CDNK do světa, protože jsme zjistili, že pokud se dotážou třeba z Austrálie nebo z Brazílie na naší mapu, tak CDNK nám tu odezvu sníží až o 90%. Nevýhoda toho je samozřejmě ta, že na každou tlačici se teoreticky můžu ptát až 5x, nebo podle počtu těch CDNK, pokaždé oni znovu musí prostě vrátit a CDN pak zůstane uložená. Tím, co kdyby se uživatelé dotazovali přímo k nám, tak je to jediný. Tak je to jediný dotaz. Tady pak jenom používáme knihovny pro zobrazení na webu a Blackberry je to leaflet.
Nadal jsem mám Box, PS a Android, OS Android. Tohle se přiznám, že už je trošku mimo mojí kompetenci, k tomu by vám určitě řekli víc kolegové. A jinak teda hlavní úspěchy, s kterými bojujeme, jsou to obrovské objemy dát, kterými třeba pracovat. Ono i při tom renderování on fly, tam prostě dochází k tomu, že třeba pokud zobrazím Evropu v nějakém relativně nízkém zoomu, tak se mi tam během minuty přenáší třeba 5-10 GB dát. Takže tohle to pak souvisí s pomalým renderováním v nízkých zoomech a to je asi hlavní úspěchy, s kterými teď bojujeme. My umíme velice rychle vyrenderovat ležice v nějakém 18, 17, 16, tam nepoznáte rozdíl, jestli ten tlačítko leží někdy na serveru, nebo jestli skutečně ten tajemství generuje v daný moment. Ale pokud jdete do nějšího zoomu, tak tam se to brzdí. A to je teď hlavní problém, ze kterým ještě budeme, že budeme moc prostě tohle to všechno nasadit na produkci a zbavit se toho questu. No, tady jenom zhrnutí teda plusy a minusy. Jednoznačně máme kontrolu nad tím, jak ta mapa vypadá, co obsahuje. Můžeme do ní přidávat vlastní data třeba pro dopravu a podobně. Protože to znamená velké know-how pro firmu, protože tímhle s tím se dneska pořád ještě zabývá málo kdo. Je to velká úspora, my jsme poptávali mapy na Mapboxu, tak nám to nacenili někde mezi 2-3 tisíci dolarů měsíčně. Takže z toho důvodu, je to jeden z důvodů, proč jsme se do toho pouštěli. Pomáhá nám to v PR, tím ukázat vlastní mapy a samozřejmě ve externí s konkurencí, je to prostě zajímavost a ti uživatelé to ocení. Naproti tomu znamená to prostě množství práce, nikdo z nás nemá žádnou předchozí zkušenost pořádnou, nedostatek dokumentace, není problém nakonec všechno to hledat, ale hledáme to všechno možné na GitHubu, na různých forech a tak. Často si třeba píšeme i s lidmi, který přímo ten open source vytváří, takže tohle je trošku komplikované, není to vidíte pohromadě. Vždycky výkon a nestabilita některých je komponent, o tom jsem mluvil, že prostě třeba ten trust tež nezvládá rendovat rychle některé ty zoomy. A samozřejmě jsou tam vysoké nároky na infrastrukturu, protože distribuujeme to opravdu do celého světa. Takže naštěstí existuje Amazon a podobné společnosti. Tak to je ještě ukázka, jak vypadá naše aplikace na různých zařízeních. A do budoucna teda samozřejmě se počítá z Victory, zrovna s podobností, jak minulý týden Mapbox představil Mapbox GL, které umožňuje mobilních aplikací zobrazovat vektorové mapy. A mají ještě nástroje, který jsem Terminal 2, je to pokročilá verze toho Terminalu, který jsem ukazoval. A umožňuje v podstatě, nemusíte ta data stahovat k sobě nebo někam na nějaký server do databáze, ale můžete si připojit její data z její databáze a velice rychle se pohybovat v té mapě. Máte v podstatě celou planetu okamžitě k dispozici. Vykresluje se to neskutečně rychle a je to velký rozdíl proti tomu předchozímu tajemnu, který stále ještě většině lidí používá. To je jenom ukázka o těch mapách, jak jsem říkal, tak občas se uvidí napíše tohle The Next Web. Tady jsme v Telegrafu jsme měli. Tam je ještě jedna zajímavá věc, o tom jsem nemluvil, ale ta OpenStreetMap samozřejmě v některých částech světa má daleko lepší pokrytí než ty komerční aplikace. Včera, když tady to zrovna vidět, tady je srovnání naší mapy vytvořené na OpenStreetMap oproti Google a Apple a byla to aplikace, kterou jsme dali pro Soči. Takže v západní Evropě, v Americe, tam to pokrytí je srovnatelné, případně i Google třeba mírně vede, ale ve spoustě lokalit po celém světě ta OpenStreetMap má ta data nepřekonatelná. Tak, tohle je ta vektorová mapa, Terminal 2, takže tam jenom demonstrace toho, že v podstatě mám celý svět okamžitě k dispozici a můžu si vybrat kterokoliv lokalitu a můžu si nastavovat, jak chci. Tady jenom kontakty a budu rád za vaše dotazy, případně potom někdy upívám.